Dobrá, takže zdravím vás u nového videa a je tady raketa part 5 alebo part 6. Počkej, já se hned musím kouknout. Hned já se iba kouknem. Co bylo? Jaj, tak jde. Dobré, takže vítám vás u nového videa Raketa part 4. I. Dobré, takže mám toto, všecko. Iba autokliker si musím ještě dát. Dobré, všecko. Jak rychlo to sakra jede preč. To prostě suká iba do sebe hento. Ináč, s tou raketou, co tam mám, ne? Ta raketa ze 6000 alebo 7000 fuelu ti dá 77 000. Co? Prostě jak? No dobré, takže já jsem tady celou dobu robil, že naplní se to, idem spravit toto a já jsem to robil na takto, že představte si, že to je plná. No tak toto jsem robil. Hej, toto je moje. Počkat, on má jakou? On už má tuto za 100 600. 1600. 22 fuel per second, capacity 700 pader, cost. Sales. Ne, já prostě šetrím 5000. Dobré, takže toto video bude možno o farmení. Dobré. Včera jsem nevydal ani jedno video. Ale jakože nejlepší, keď nebude mě nic. Já mám právě teraz trošku vykričený a unavený hlas. Jsem po oslavě, takže... A nevím, ale keď tu je nějaký týpek, který... Počkat. Prosím, odběr. Já už mám že 12 videí a ani jeden cudzí týpek mi nedal nic. Takže já fakt prosím, já se snažím spravit co nejlepší content, co vím. Pokoušám se spravit Minecraft. Ale nevím, za to mi to nic moc nejde. Jo. 6. Kámo, hned jak rychle jede tento týpek. No, sice není na raketě, ale... Jo, tak to rychlo by som chcel jít. Doslova. Jdeme. Zhůru.
dlouho budeme jíst ještě. Já to snažím říct, že či nenarazím na nějaký nový ostrov. Ale ne, budem to robit Edo. Myslíte? 3, 2, 1. 10, tento typek má ale dobrou raketu. Ináč toto sakuje 50 fil per second. Ty kokos, ale ten typek jde určitě rychlejší. Nevím, jak to budeme postupně přistávat, plnit challenge. Ne. Radši jdem na toto oblačné. Už jsem minula 2000 a jsem, jo, tady. Toto cítím, že možná nebude dostatek. Hey, you opened the chest again. But oh no, you have already had this prize. No, tak to jsem, sorry teda, ale to jsem měl. Ináč ukážem vám, co se stane, keď doletíte na ten měsíc, teda. Keď se mi to nějak podarí, že? A potřebujeme iba... Ale já doletím teda na toto. Jestli nevíte, tak tam je taký posledný ostrov, pre kterým je teda rank up. Já už jsem teda, jak vidíte, Explorer, měl jsem 44 000 max out. Koukejte, tady máte toto. Ale to se mi znamená, jestli to... Jo, tady máte asi v polovičku nic. Ty kokos. Jsem se zabugoval, ne? A není tu. Takže ta zem vypadá kůlovo. Jo, tady jsou mraky. Floating Island mraky. Toto jsem já, že? Jo, to jsem já, tady vidíte, že Explorer. Co je vlastně posledné, jo, tady jsou gemmy, všecko. Já už ani nevím, co... Nebylo to něco s těma gemmama? Že nebyly ty gemmy posledné? Já už ani nevím. To je divné. Vole, ale já tam chcem přidat ještě něco. Prosím. Já nevím, co mám robit. Mám baba. To zkusím. Wait for lunch to finish. Jo. On má tu Zenith. Ty, co nevěděli, tak tam je taková Zenith ještě. Ale já chci Infinity Back, či on má toto.
Dark Matter Fuel School. 20 fuel every... Need anything more reset. Ale ja chcem toto drží. Hen to má. Infinite. Infinito. Dala finito. Já potřebujem hento. Ty kokos, ale to jede, no. To jede. Pič. Ale keď si pridáte rank, tak ono sa vám resetuje batoh. 5000. Já vyzkoušám. Keď to nejde tak, jak si myslím, tak budem moc zklamaný. Proč? Mně došlo, že mě to stačí držet. Že nemusím mě tu. Už mám 2000 fuelů v storageu. Už posledních 18 000 fuel. Já už to vidím. Toto je ta platforma asi. Teda, myslím. Ne, na tím... To je ještě moc toho, kámo. Fuj. Tidy feed glitch. Já nevím, co mám robit. 140 000. Než mám... Nerychej, že mi to nevíde. Prosím. No říkaj, prosím, že mi to nevíde. Nemůžem nějak vypnutý motor, nech jsem pomalší, ale nech se mi to míňa vícej. Tam není. Jsem to povinul. Prosím. Co je toto za ostrov? Se zdá, že za tým jdu ale ty monberísky, no. Co je toto za ostrov? Ano, toto jsou monberries. Tak, cože? A ty mi ještě koliko teda? Monberry, ale... Počkej, tak teraz jsem trošku pomýlen. Možná mi to vyjde. Jináč můžete tady v této hře double jumpovat, kdybyste nevěděli. Pojď. Že to nerobím zbytečně, že už jsem tu byl. Já si nepamatuji. Ale ne, zdá se mi, že jsem to ještě neměl. Takže jsem tu ještě nebyl. 1500. Jak to já milujem. Jak nějaký můžu nafarbit 5000 hrytiž, jak to je snad možné. Bez. Ups. Prosím, nech to vyjde. Toto se mi zdá, že už je předposlední ostrov. Hen tam je ještě... Aha, to už je upgrade. Prosím.
Áno, toto si pamätám, toto sú hviezdičky. Ne. Hviezdičky sú posledné. Sakra. Kam prosím, nech to... Na to nedoletím. Ja potrebujem tak 40 000. Ne. Jo. A mám teraz... No. Kamo, ja to nedoletím. Však toto je posledný ostrov. Si robíš srandu. Jak to som to pomýl. A to všetko kvôli ničemu. Bože. Ja to tak nenávidím. Poď. Jo. Ale toto je ináč, iba že return, to není nic. Ale není tu. To nemôže byť proste iba return, že doletí na měsíc a dáš iba return. Ináč tady sú další 3 dimenzie, takže ty si dokončíme Moonlingy a začne novú sériu. Jak to ja nenávidím toto. Nevím, možná ani to sa nevím. Lebo kúkal som, to je v podstate to isté. Možno začnem. Jakože nevyjde mi to už vím. Ale je tu nový ostrov. Tady je sice trošku šance. Takže ich potrebujem do 15. Ne. Ten. Hej, ale proč mi to neprepočítal? Však jsem zebral 3. Viděli jste to, ne? Dalo mi to 2. Hey, you carved all the falling stars, well done! Já jsem iba tak naštvaný. Toto je doslova posledný ostrov. Tak s Bohem, no, s Bohem.
Já bych měl letat, ne? Ale... Jináč poznáte Buga Buga, tu takovou hru od Soybeana, kterou teda nakonec vytvorilo to Fry's Entertainment, či jak to bylo. Tak my hrajeme tu od Fry's Entertainment. Já ju ukážem. Buga Reborn. Jo, toto já potřebujem. To extrémně. Já vás potřebujem, prosím. Nepřidávajte si prosím na to bol ještě to vůbec nerob. Dobré, takže já potřebujem Robuxe. Problém je ta věc, že já nemám peníze. Takže... Farmil jsem to kolko? Měsíc, 2, 3. Dělesat sedmíčka. Co? To mi tady chcípel. Ale já nemám 100 zlata. 26 zlata. Kotlex jediné, co si můžem dovolit teraz. Hej. Co? A já... To někdo mi to spravil? Přiznajte se, vás zabijem. Já musím jít farmit zlato? Můžem být vůbec někým na týmě? Já musím jít farmit zlato na slabší servera. Super! Já vás tak milujem. Až vás... Takže jsem tady. Ne, toto ne. Jo, tady nevíte, tak tady jsou servery. To viděl. Nějaký slabší server. Iron Nomadic. Okay. Shelly Racked. Letijets. Tak toto bude asi nejlepší server, který mám. Do rytí. Že? Z raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 těma týpkama. Já jsem měl. Koukejte. Raz, 2, 3, 4, ne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 mojo pointů. Tak 19 mám ještě. Já se zblázním. A bez slova.
You're a bit crazy, Essence God. Yep, that's me. Já nemám vůbec nic, abych si vůbec spravil lepší věci. Jak Crystal Stick tak maximálně. Vůbec nemám skin z Halloween. A já mám ještě k tomu skoro plný. To já... Ještě k tomu to musí být Iron, že? Musí. Jakože já tam mám takovou tu dobrou farmu, ale... Já jsem extrémně smutný. Priznajte sa, kdo mi to spravil. Keď tento týbek bude na tento kanále, já si to s ním vyřídím. Povím mi, kde je. No. Jo, možno tady vidíte, že tady jsou tyto 4. To všecko je zlato, takže tam budem chvilku farmit. Mám teda pár pumpkinů v Cookfish. Ale to všecko je totálna blbost. No, ono to ještě ani nemůže ťažit, že? Tak aspoň mám na něco. Já si vykraftím. Mám 200 železa, Iron Pick. S tímto to bude trvat věčnost. Hen. Já mám ubírat 50. Ne 4. Ty vole. No, takže toto video jsem vám chtěl ukázat, ne? Ty ostrovy. Všecko, co v této hře je, než se na ní napojíte. Ale ne, nějaký týpek mi prostě zebere god věcí s god rokem a ani neví, že to je vlastně můj účet. Týpek si prostě dojde, mám nějaký nový účet, tak to musím vyzkoušet. No to ani nemusím, vole. Já si pamatám, keď jsme prvýkrát vyťažili. Počkaj, ty máš godbagu? No dobré, to nějaký začátečník. Modrý. To bude asi tam Nikita Zink. Alebo ten god. Ne, to bude ta Nikita. Ale to trvá, že 2 minuty, 3, než se to respawne. Tři 15 se mi zdá. Volá mi mamka.
Koľko mám zlata? $92. Dobre. Musím si iba zmeniť na right. A ešte každých 100, lebo každú milisekundu je až moc rýchle na túto hru. Aby vôbec pobrala, co sa deje. Ja to tak milujem. Okay, this is good. This is very good. Ten typek a v kune. Myslíte, že bych měl jít po něm? Takže tam v telke vidím jako typka. Jo, mimochodem mám waterwalkera, mám všecko. Ale to nechcem nechávat do samotě. Lebo já teraz nejsem najsilnější. Ináč, keď chcete čuť nějakou taktiku, asi už nebudete chcít, lebo už se skončil ten event. Pamatáte si na ten halloweenský, teda keď tu byl nějaký vůbec, keď jste hráli? Tak tady byl taky Halloween update. Pridal nového bossa, dobré? Kterého keď jste zabili, tak jste mohli dát takovou věcičku, potom tam měl, že Cauldron of Shadows, alebo jak to bylo. Tam, keď jste hodili spiritky, kterou můžete dostat na tento ostrově, tím, že zabijete takého Flying Guardian, alebo Crystal Guardian, na takém letem tam, tak tím vlastně dostanete toto, spirit. A s tím jste mohli vyvolat druhou fázi, vlastně, tého bossa. A keď jste zabíjete aj tu druhou fázu, tak dostanete skin? Doslova. Já s kamarádem jsme ho tam zabíjali, že hodinu. A že, co, kde to mám? Že, kámo, jak silné to asi bude. A kde to mám? Hej, kde to mám? To je skin? Vole, jestli sa nechlubíš, tak já mám palm tree stick. Gotcha, bro. Prosím. Já extrémně prosím. Kož. Jo, takže toto by mohl být asi konec videa. Stalo se to tím, že jsem skoro chcípel a došel 100 zlata. To nebudeme komentovat. Jináč, keď vidíte asi jak já, tak strhajte. Dobré, takže na výraz na můj face. Čus.